na recenze. Dámy a pánové, vítejte v další hodně rychlý recenzi. Dneska tady máme baskytaru pětistrunou, která se jmenuje GLL 2500. Baskytary GL jsou vlastně, patří k takové klasice. Firma GL byla takovým posledním vynálezem legendárního Leo Fendera, který stojí za vynálezem baskytary, ku příkladu. Ono se to mělo tak, že Fender založil firmu Fender, v 50. letech vymyslel všechny ty vynálezy, prostě precizna, v 60. letech přišel s jazz basem, s Mustangem a tak dále. Potom tu firmu prodal, chvilku se o něm tak jako nevědělo, respektive stál někde v pozadí. Potom na začátku 70. let založil firmu Music Man, začal dělat Music Many, to bylo takový pokračování jeho vývojářské kariéry. A potom se vybodl i na toho Musicmana a založili firmu GL, což je vlastně taková evoluce, takový další pokračování těch fenderovských nápadů. To znamená, že v nástrojích GL je možný pozorovat spousty prvků, které jsou nám povědomí, právě třeba z Fenderů, z Musicmanů, ale jde to celý ještě dál. Zkrátka, pokud chcete něco, co vymyslel Leo Fender, prostě, který umřel až někdy v roce 91, tak tohleto je prostě jeden z jeho posledních designů, bych se nebál říct. Tady ten konkrétní nástroj je vyrobený v Indonésii. Je to pětistrunka osazená dvěma humbuckerama, aktivkou dvoupásmovou. Ovládání je takový, snažil jsem se to rozluštit, jednou páčkou si nevím rady, ani jsem to nevygooglil, takže se omlouvám. Ale hlasitost, vejšky a basy, to jsou ty tři poťáky. A potom tady je přepínač snímačů, tady je třípolohová páčka. A potom je tady dvoupolohová páčka, která podle mého názoru slouží k rozepínání těch humbuckerů. Takže můžete jít buď jako humbuckery nebo jako singly. Případně, teď si nejsem jistý, možná je to taky zapojení jako sériový versus paralelní. Každopádně jedno z toho zní tlustic, jedno z toho zní tenčic, takže bych řekl jakože singly, jakože humbuckery. No a pak je tady jakási třípolohová věc, která něco zřejmě dělá s tou aktivkou, ale já prostě neslyším co, tak se omlouvám. Jinak, javorový hmatník, takový jako pěkně matný tělo. Pojďme si to poslechnout. Začnu s oběma snímačema, to znamená páčka ve prostřed. Teďka hrajou oba snímače v módu humbucker. Tak, teď dáme snímač u kobylky. Tak, a teďka snímač u krku. Teďka zkusíme, co se udělá tadyhle ta rozepínací páčka. Zůstanu na snímači u krku. Vlastně se přikláním spíš k tomu, že to není rozepnutí snímačů, ale přepnutí ze série na paralel, nebo naopak. Teď je to podle mě jakože sériový zapojení, to znamená, že hrajou v obě cívky, ale jakoby jako mezi poloha. Nejde to jako přes humbucker, ale jde to jako kdyby to byly dva singly. Soudím to, protože to za prvý nebručí a za druhý to má takový kvák, jak kdyby to byla fakt mezi poloha. Taky musicmanovský humbuckery jsou takhle zapojený. Nechám to na tomhle tom třeba jakoby tenčím zvuku. A podíváme se, co dělají ty korekce. Jo, oni byli teď daný jakoby naplno, tak já uberu tohleto.
To jsou vejšky. A teď uberu to druhý. To, jak slyšíme, jsou basy. Chválně, teď se podíváme, co udělá tato páčka. Nějak to, něco to dělá, ono to asi je něco s vejškama. Ale to bych nesměl být tak hluchý. Ideální pro dělání recenzí, co? Dám v obě korekce dolů. Přidám jenom basy. Dodám k tomu vejšky. Musím říct, že se mi prostě líbí ten zvuk, i když je vykotlená ta aktivka naplno. Skoro mi připadá, že to zní vlastně takhle v mých uších nejlíp. Zatímco já jsem tady spekuloval nad touhletou páčkou, tak kolega kameraman Marty se zeptal umělé inteligence, k čemu ta páčka je. A umělá inteligence řekla, že to je takzvaný slap switch. To znamená, že by při aktivaci této páčky měla moje ruka začít slepovat. Takže hele. Teďka slepuje, ale slepuje blbě, jo. A teďka to zapnu. Jako ona slepuje blbě furt, ale ten zvuk začíná být takový rozjasněnější. A když to dám sem. Zkrátka je to něco s vejškama, nějak to zesiluje vejšky. Slap switch. Nevím, umělá inteligence nás stejně všechny zničí. Ne. Je ještě jeden čip. Pojďme si k tomu pustit bicí podklad, třeba to něco udělá. Týhle base bych snad řekl akorát to, že mám pocit, že držím v ruce opravdu solidní věc. Je to takový tlustý, takový i zvukově, je to takový buřt, takový hudební basový buřt. Taková klobása, ale jako hustá, dobrá, z poctivýho masa, jo. Žádnej kos... prostě šunt, jo. Prostě taková jako jitrnice plná hudebního prejtu, lahodného basového prejtu. Into the mouth. Nice. Úplně úžasná basa. Ne, vážně, tady ta basa je fakt super. Má to tlustý zvuk, má to strašně moc zvuku v sobě. Jak to pochází z mozku Leo Fendera, tak tam je opravdu... můžete z toho dostat takový jako odkaz na všechny možný jeho nástroje. Ať už jako Music Mana, ať už jako Fendera, Jazz Bassa, Precisiona. Je to takový strašně univerzální, ty možnosti přepínání jsou takřka nekonečný. A není náhodou, že ty GL-ka, obzvlášť teda ty starý, ono se to dělalo v Americe, normálně samozřejmě možná doteď dělá, jsou to strašně ceněný nástroje, na který kdo ví, ten ví a hraje se na to vlastně hodně. A není to náhoda, je to fakt super vychytaný. Tohle je sice indonéská vlastně levná varianta, protože to stojí okolo 20, ale zachovává si to v sobě tu buštovitost, tu masnotu, takovou tu poctivou rukodělno staroamerickou solidní fortelnost. To je to. Čau.